Dámy a pánové, pohodlně se usaďte a vy, kdo máte místa k stání, nezoufejte. Naše příběhy jsou natolik strhující, že i sedící diváky zvednou ze sedadel. Clowns House's show is the first performance for adults. We are very happy to be here and join this festival. Představení se mi teda určitě líbilo. A mám z toho strašně smíšené pocity, vůbec nevím, co na to mám říct. Že ho ta televize zabije, tak to jsem opravdu nečekal. No. No tak já samozřejmě loutkohercům velice fandím, protože je to těžká práce a čím více se to podobá tomu normálnímu našemu životu, tak tím je to takové super. My jsme přijeli z Trutnova. Z Polsky, z Wrocławia. Z Ostravy Poruby. Z Karviné. Z Bratislavy. Z Opavy. Z Havířova. From Holland. Spectacle Interesse really opens up the opportunity for new artists. Organizátory sem přitahují vlastně špičky. Festival je super. Mně se festival moc líbí, protože není tu ani jedno představení, které by se mi nelíbilo. Pre mňa má zatiaľ stúpajúcu tendenciu ten festival. Ráda bych pozvala všechny příznivce, stávající a třeba i budoucí za 2 roky do Ostravy v září 2015, 11. ročník Spectacle Interesse Ostrava.